Výstava fotografa Jaroslava Vávry nazvaná Lovec obrazů je autorovou vlastně vůbec první retrospektivní výstavou. Ta výstava se připravovala téměř 3 roky, to z toho důvodu, že vlastně odkaz Jaroslava Vávry brzy po jeho smrti, což bylo v roce 1981, pomalu začal mizet jak z odborného povědomí, tak tím více sářeně z povědomí, tak říkajíc, široké veřejnosti. Nicméně dneska víme, že Jaroslav Vávra patřil k nejvýznamnějším fotografům v rámci tehdejšího Československa v oblasti fotografického aktu, konkrétně ženského aktu. A dá se říct, že vlastně vedle toho, že se soustředěval na téma, které v té době, čili především v 60. letech, nebylo příliš obvyklé, bylo na hranici svým způsobem jisté zakázanosti, dá-li se to tak říct, zvláště jako ještě na přelomu 50. a 70. let, tak jeho význam, který doufám tato výstava potvrdí, byl především v tom, že Jaroslav Vávra se zabýval ženským aktem nejenom v poloze černobílé fotografie, ale zvláště v poloze barevné fotografie, a v těch dobových souvislostech byl opravdu jedinečným tvůrcem. Většina dnešní nebo současné barevné fotografie jest nějakým způsobem svázána či spojena s novými digitálními technologiemi, když to v těch 60. letech barevná fotografie jednak nebyla vlastně oblíbená ani kritiky, kteří vytýkali, dá se říct, až jistý jako naturalismus nebo příliš zjevný předpis skutečnosti, tak šlo také jako o to, že vlastně byl to doslova alchymistický jakýsi proces klasické fotokomoře, které dnes už ostatně také mizí, a dosáhnout skvělého barevného snímku a nutno podotknout snímku, který by měl svoji trvanlivost, bylo v té době nesmírně náročné. Navíc dnes víme, že řada těch fotografií, které byly zaměřeny na tedy barevnou fotku, zvláště z oblasti reklamy v té době, tak měly slabou trvanlivost, kdežto ty Vávrovy snímky, které prezentujeme i na výstavě, tak mají stále jako po té technologické stránce naprosto špičkovou kvalitu. Vávra se dostal k fotografii již během války, někdy kolem roku 1943. Z té doby známe paradoxně jeho vlastně první pokusy o snímání, řekněme, takového ještě zahaleného ženského aktu. Shodou okolností šlo o jeho budoucí ženu Svatavu. A po určitém období, kdy se Vávra zabýval tím, čemu se říká poezie všedního dne, a tímto se také zapsal významně do fotografického dění na přelomu 50. a 60. let v rámci dnes už slavné olomoucké skupiny DOFO, tak se znovu vrátil právě k fotografii ženského aktu. Jak už jsem zmínil před chvílí, tak je třeba si uvědomit, že od 50. let, od počátku 50. let vlastně první ženský akt byl v odborném tisku publikován, pokud se nemýlím, až v roce 1959. To té době téma ženského aktu bylo naprosté tabu. Takže vlastně v těch dobových souvislostech Vávra se vydal skutečně velmi odvážnou jako cestou a lze se domnívat, že vlastně počátky té tvorby z oblasti ženského aktu se asi příliš nesvěřoval ani přátelům už ze zmíněné fotoskupiny DOFO. A po té první fázi, kdy opět vlastně začínal s akty své ženy, tady máme jednu skvělou ukázku, která patrně pochází z roku 1960,
tak vznikl celý cyklus aktu, vlastně ženského aktu před zrcadlem. Po poměrně krátké době Vávra přizval ke spolupráci další modelky a z hlediska jako vývoje té české či československé fotografie je na místě zmínit, že vlastně v té době, řekněme oblasti neoficiálního umění, vrcholil proud, kterému se buď říká strukturální abstrakce, nebo také zkráceně informel. A vlastně Vávra reagoval i na tento proud, podle mého názoru, patrně to viselo ve vzduchu a Vávra, jakoby obrazně řečeno, uměl vystrčit ve správný čas anténu a napojil se na to dění, které samozřejmě nebylo k vidění v tehdejších výstavních síních. A opět, podle mého názoru, jedinečně spojil právě různé druhy struktur s ženským aktem. To je jeho první takové velké, velké období, které trvalo patrně asi 2 roky. A kolem roku 1964, neboť Vávra byl velmi invenční typ, jakoby přeskočil do úplně jiné oblasti a ta oblast dnes je tedy v odborném prostředí spojována se v uvozovkách se škatulkami op art, pop art a Vávra opět velmi invenčně spojil vlastně abstraktní proud op artové malby, která se do Evropy dostávala, nebo přesněji do střední Evropy dostávala přes Anglii, tak Vávra právě spojil opět vlastně abstraktní prvek, čili různé rastry s ženským tělem a výsledkem jsou, pokud je mi známo, jako naprosto unikátní fotografie v duchu, sice op artu, ale Vávrovi se jedinečně právě podařilo spojit jako abstraktní umění de facto s konkrétním, čili se zobrazením toho ženského aktu. V druhé polovině 60. let Vávra začal sklízet už vlastně od roku 65 se svojí tvorbou úspěchy. Měl 2 výstavy, první samostatné výstavy v Brně a v Olomouci. Podle pamětníku na tu brněnskou výstavu se doslova stály fronty. A víme akorát tolik, že patrně se věnoval vedle lektorské činnosti také propagaci nebo jaksi prosazení té své tvorby prostřednictvím řady výstav. Nicméně, jak jsem zmínil na začátku, v tom roce 1981, kdy Vávra zemřel, tak se vlastně část jeho pozůstalosti nebo značná část jeho pozůstalosti ztratila. Či přesněji řečeno byla rozchvácena a my vlastně o té druhé polovině 60. let v rámci jeho tvorby nevíme příliš mnoho. Pak přišel rok 1968, nutno podotknout, že Vávra byl členem KSČ, ale patřil k tomu radikálnímu křídlu, čili byl postižen zaměstnání. Svojím civilním zaměstnáním byl většinou ekonomický náměstek a vedením podniku tehdy pracoval v Sigmě Olomouc, byl degradován až na místo podnikového fotografa, což samozřejmě při jaksi jeho kvalitách musel pociťovat velmi, velmi špatně. A s tím souvisí také to, že soudě podle snímku, které znám, že kolem roku 1970 vlastně procházel určitou jako tvůrčí krizi, nicméně se s ní, že to byl člověk velice vnitřně silný, se s ní dostal a od roku 1973 vzniká jakýsi takový jako druhý vrchol jeho tvorby, který opět samozřejmě souvisí s fotografií nebo se snímáním ženského aktu. Nicméně
vidíme na těch fotografiích, které jsou zde vystaveny, výrazný posun, protože Vávra, a to jsem ještě nezmínil, od mládí vlastně se zajímal velmi intenzivně o výtvarné umění, zvláště o malířství, a vlastně jeho ambicí bylo nevytvářet fotografie, ale de facto fotografické obrazy. Odtud je tedy vlastně i ten název té výstavy Lovec obrazů. A vlastně ta druhá fáze to jednoznačně potvrzuje, že jeho snímky, zvláště z cyklu inspirovaného poezí francouzského prokletého básníka Baudelaira, mají vyloženě malířský charakter. Z hlediska barevnosti jsou až exaltované, dalo by se říct dnešním slovníkem, že působí poněkud v některých případech až psychedelicky, a opět je nutné si ty fotografie promítnout do kontextu tehdejší, nejenom československé fotografie. Pokud tak učiníme, tak si uvědomíme, že vlastně Vávra neměl široko daleko, jak se říká, konkurenci. Jeho snímky působily vlastně na řadu kolegů natolik šokujícím dojmem, že se domnívali, že v uvozovkách se Vávra zbláznil a že vlastně už jako není schopen z hlediska tvůrčího nic pořádného vytvořit. Naopak v zahraničí vlastně tento cyklus byl oceněn, konkrétně ve Francii na mezinárodním festivalu fotografie v Cannes, ještě v témže roce. Nicméně doma jako ten Vávrův závěr života, tvůrčí závěr života, byl vlastně velice smutný. Na jedné straně byl velmi známým lektorem a také teoretikem, který přispíval mimo jiné do československé fotografie, a na druhé straně vlastně už za jeho života ta jeho tvorba jakoby byla odsunuta jak kolegy, tak tím odborným prostředím, kam si na okraj jako zájmu. Čili, jak už bylo zmíněno na začátku, tato výstava má ambici Vávru opět jaksi přiřadit k těm nejlepším tvůrcům druhé poloviny 20. století v československé fotografii.